Dopravní policie Královéhradeckého kraje nasadila nově do provozu na dálnici D11 vozidlo Audi A8 v civilním provedení. Limuzína s maximální rychlostí přes 250 km v hodině má výkon 400 koní a 9 let sloužila na policejním prezidiu. To vybavení, které v tom je, tak je v tom luk na čtení registračních značek, automatická lustrace okamžitě v pátrání a v registru technických kontrol vozidel, samozřejmě kamerový systém dopředu, dozadu k monitorování ostatních porušení pravidel silničního provozu. Primárně vozidlo bude vybaveno zastavovacími pásy a automatickým elektronickým defibrilátorem pro případnou první pomoc. Samozřejmě vozidlo je vybavené GPS lokátorem, to znamená, že jak operační důstojník v Hradci Králové, tak dozorčí služba na dálničním oddělení vidí online pozici toho vozidla a může s ním operativně pracovat a posílat ho tam, kam je potřeba. Budeme řešit vozidla, která jsou případně v pátrání, ať to jsou vozidla odcizená nebo případně v pátrání z jiného důvodu. Systém, který v tom vozidle je, bude schopen případně vyhodnotit i vozidla, která nesplňují technické podmínky a nemají technickou kontrolu. Uvidíme, jakým způsobem budeme schopni dohlížet nad dopravou. Zatím toto vozidlo nebude měřit, ale ten monitoring dopravní situace a bezpečné jízdy například kamionu určitě zvládne. Vozový park dálničního oddělení Pravis rozrostl na 4 vozy. Dosud disponovalo Superbem, Octavií a Volkswagenem Transporter. Audi bude využívané pro dohled nad provozem nejenom na dálnici, ale v celém Královéhradeckém kraji, který patří mezi tranzitní trasy pro převoz kradených aut ze západní Evropy do Polska.